Já vám všem přeji dobrý den, mé jméno je Petr Koukal, jsem realitní makléř. Dneska vás zdravím z Poděbrad, jsme kousek od kolonády a za mnou můžete vidět opravdu nádhernou prvorepublikovou vilu. Málo který dům má svůj charakter, charakter doby, detailů a jednoduchosti. Píše se rok 1935 a v lázeňských Poděbradech vznikla jedna z nejmodernějších vil současnosti. Nabízíme vám k prodeji unikátní nemovitost v centru Poděbrad v blízkosti vyhlášené lázeňské kolonády. Naprostá výjimečnost budovy spočívá v jejím architektonickém rázu. Jedná se o funkcionalismus, nejodvážnější styl bydlení první republiky. Dispozice domu je rozdělena do tří podlaží. Jsou tu dva samostatné vchody. V přízemí je byt ekvivalentu 2+1, který můžete využívat samostatně. A garáž. Druhý vstup otevírá podlaží, kde jsou kromě úchvatné haly s původním schodištěm i tři obývací pokoje, kuchyň, která po úpravách může získat úplně jiný rozměr, a zimní zahrada. Nejvyšší patro zahrnuje dva velké obývací pokoje, koupelnu a také velkorysou terasu se senzačním výhledem. O dům bylo skvěle pečováno v posledních letech a není třeba v brzké době přistoupit k rekonstrukci. Můžete tu bydlet i hned, nebo si zařídit bezvadný penzion a sídlo vašeho podnikání. Okrasná zahrada je z okolních domů suverénně největší, je působivá a zároveň odstíněná od okolního ruchu města. Genialoci místa potrhuje i krásný přístavek a množství skladovacích prostor a dílen, které v minulosti sloužily jako holubník. Doslova za rohem je kolonáda, místo relaxace, fontán, příjemných kaváren a obchodů. Díky umístění v centru města je na dosah úplně všechno. Objevte kouzlo funkcionalismu, nadčasového bydlení v lázeňském městě.